Pravidla pro funkční vestibulovní systém najdeme v různých dokumentech. Máme směrnici Evropské unie, český zákon, metodiky, judikáty, ISO standardy. Co je to hlavní? Tím hlavním zdrojem je směrnice Evropské unie o ochraně oznamovatelů. Dopadá především tedy na veřejný sektor. Ke směrnici máme i český zákon o ochraně oznamovatelů, který upravuje ta hlavní obecná pravidla a dopadá i na sektor soukromí, na firmy, na zaměstnavatele. Máme ovšem i další předpisy, další zákony, které jsou důležité, typicky v oblasti finančních institucí, finančního trhu. Finanční subjekty jsou povinny zavádět ještě přísnější whistleblowing systém, budou třeba muset přijímat anonymní oznámení, nebudou moci sdílet ten whistleblowing kanál v rámci skupiny a tak dále. Další důležitou změnou je změna v občanském soudním řádu. Pokud zaměstnanec, který podal v dobré víře, zdůrazňuji v dobré víře oznámení a byl za něj postižen, bude žalovat zaměstnavatele, že ta výpověď byla právě kvůli tomu, že v dobré víře informoval zaměstnavatele o nějakém nekalém jednání, tak tam bude takzvané obrácené důkazní břemeno, což je takový ošklivý právnický pojem. Co to znamená? Znamená to, že ta firma bude muset doložit, že ta výpověď nebyla způsobena tím oznámením, že se nejednalo o to odvetné opatření. Existuje už i několik poměrně důležitých judikátů, především tedy evropských soudů, které upřesňují, kdo co může oznamovat a kde jsou hranice té dobré víry, dobré vůle. A v neposlední řadě existují i dva důležité ISO standardy, které potom lze i následně certifikovat. Jeden z nich upravuje přímo whistleblowing systém a druhý je poněkud širší, ten upravuje celkový compliance management systém, jehož ovšem nedílnou součástí je právě oznamovací whistleblowing linka. Příklad z praxe. Veřejné instituci její zřizovatel vytkne, že včas nezavedla whistleblowing systém a že to má napravit. Podle čeho má postupovat? Jenom podle zákona, nebo jenom podle směrnice, nebo jenom podle ISO standardů? Odpověď pro veřejnou instituci je klíčový český zákon o ochraně oznamovatelů, podpůrně směrnice, a pokud hodlá celý whistleblowing systém i certifikovat, tak i ISO standardy. Pojďme si to shrnout. Primárním zdrojem je český zákon o ochraně oznamovatelů. Podpůrně při nějakých nejasnostech poslouží směrnice, metodiky, judikáty. A ten, kdo si hodlá whistleblowing systém certifikovat, má k dispozici dva vhodné ISO standardy. Je toho hodně a je to složité. Pokud se chcete dozvědět víc a mít hlavní základní orientaci, využijte pravidelně aktualizovanou analýzu legislativy, metodik a judikátů od společnosti Taylor Cox.